Čau, dneska jsem v Rakousku a kontroluji tuhle krásnou Model 3, tak se na ní pojďme podívat. Je to Model 3 Long Range z roku 2020, to znamená ještě americká výroba. Tohleto auto je kosmeticky v neúplně super stavu. Má odrbaný všechny 4 kola, hlavně ty zadní, ty teda dostali jako dobrý beating. Jsou tady nějaký malinkatý škrábanečky, tady nějaká promáčklinka, tady nesedějí ChargePort dveře. Ono to bude lehce vidět. A ne vždycky se otevřou, když na ní tlučíte manuálně. Mně se osobně líbí, že tyhle auta mají ještě senzory, takže pro nějaký přesnější parkování vzadu a vpředu. Pojďme se podívat ještě taky do interiéru. V interiéru nenajdete asi nic zvláštního. Tady nejhorší je, že je promáčklá sedačka, ale jako nic strašného, bohužel zase je to tam. A je podrbaný tady volant. Auto má na to nějakých 170 000 km, tam očekávaný nějaké jako kosmetické vady, bohužel jsou tady. Kola, ChargePort, ty malý promáčklinky, jsou tady nějaký celkový jako škrábance na tom autě. Prodejce byl OK, ještě jsme dostali dolů nějakých 50 €, už z vyjednaný slevy 500 za tyhle všechny problémy. I tak cena je krásných 14 700 €, když kupuje bez DPH, a to znamená, že auto vychází v českých na nějakých 355, něco takového, 1000 korun. K vozidlu jsou obě dvě originální kartičky. Za 355 000 absolutní paráda, tohle auto jsem klientovi doporučil.